Pimp my ban. Pimp my penis. Pimp my Guinness. Už si dopimpoval. Já to neumím. To je dobrý, já se budu fidit na tebe, no, stačí, když budeš stát bázi a... Nezapomeňte poděkovat hypeworkshop.com, najděte si... No, však já tam mám účet jako jediný z vás, takže já tam jako sem. Jo, hodím tam do kuska. Jakby, Mika, to je moje mapa. Tu Jagera se nedá útočit. Mně se nic líbilo, jak Mika si vytvořil tu mapu na farmáře, ale má tam to intro stejný, takže... No právě, to se taky smění, že jo, to je jenom to můj pre-alpha, že jo. Proč to píše, že jsem zastavil hru? Mně to píše taky, že jsem zastavil hru. To zastavil už hru, dokud se to nevezmeš rasu, že jo. Já pokračuju, že. To bych si vzal. Archerky i trpaslíci, ty vole, no. Tady to mě skopíroval. Trpaslíky, jo. To je jeden. Dnešní datum je 17.10.2018. To jsi vzal kde? Kalendáře ne. Kde jsi to vzal? Tak no, kde jsi to vzal? Bylo zvlastně. Ty vole, proč jsme si googlové, ty vole? Aktivie je zase kde? Aha, human. Tak pojďme už na to. Aha, Lexi. Mika, Lexi. Však je ještě 14 minut, tak když tam Mika něco hodí, tak já to hodím taky hned. Tak si to čtu aspoň, ne? Tak to je... To má všechno nějaký specifiky. Tohle, okay, tohle rasu jsem ještě nehrál. Já myslím, že to je jenom skin. Tohle rasistickou rasu... Já jsem taky bych... To je ještě začíná. Co je tohle? Ne, pimpery. Pimpuj. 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 Já jdem, pimp. Gotta pimp my run. Proč jsem zvládl na takové blbé pozici, že tady nikdo není? Chci mi to sebe lidi, chci mi to sebe farmu. Já jsem pomalý jak dítko. Zrychlý časem. Vidíš, že Lexi už je level 6? Ty vole, tady už někdo co už obléhá, ty jo. A Miko, jak se máš? Už na mě jde, ty vole, Sonic. Dej mi farmu, já chci prachy. No já farmím spíš na tobě, ale jinak fajn. No já farmím na tobě. Ne, já farmím na tobě. A já farmím na tobě. Já farmím na tobě. Ne, já farmím na tobě. Ticho, takže budu. Nepomím, myslím, že si kaj to, no taky na farmu. No na dobrém spotu jsem se spavnul, kde jako nikdo proti mě nehrdu. Jo, já už tady mám problémy, ty jo. Já problémy vyhledávám, nemůžu najít. Jo, to se stává, no. Tak to je píču, ale to jsem prachal. Pořád level 1. Když tam vyjde na můžu. Chápu, kde je Sonic, ale proč nejde do mě? Sonic je tady dole u mě. Tuskaři tak silní. Do Sonic je prostě zničit vláze, vole. Já už jsem zautočil na Xylose, vole. Ne, nechaj ti Xylose, on nás zničí. To se špatný. Trajden. Krávo, Xylose, tak je najetej, ty vole, s armorem jak svině. Je Pepa, tady není, tady je. Tak mám je, Pepi, se bojíte. Já říkám, že pojď zase do tuskaři, ty vole, no jo. Dá se tady někde vylepšit speed? Jo, tak hledě na výtom. Já spíš řeším to, že jo, máš speed. No jasné, to mi říkáš až teď, že jo. No, jsi neptal. No, neptal, jasně. Neptal, no. O tom nic neví, a ty zrovna utočíš. Toto je, já jsem dostal nějakou krávu, ty vole. Víte, oni si nějak posrají ti tu skaři, ty vole. Mně se líbí, že ten trend má meč, jako. Víte, já už asi končím, ty jo. Ty vole, tady jsou. Co to je? Co to je? Co to je? Já nevím. Ono 3. Mám lídera. Tak vole, ty vole. Taky mám jednoho lídera. Jakého lídera? Tu Masonic, už ho nemáš. Mám šidera. Mám to k namiku. Ne, děkujte ho. Naši dáku nikam. Budeme mě pominout nějaký pezenti. Dělat jak tohle. Ne, můj trén. Ty vole, ne, on mě zabije, mýho debila, ty vole. Ne, no, útok na Miku, frontální útok. Zabijte mu tu special jednotku, nevím co to dělá. Můj trén. Research finished. More lumber is required.
More lumber is fine. Research. Já se dám piškoty s jogurtem. Mám. Piškotky, jo. Jaká chutná? Tá. Jak, já od maminky. To je tohle hlista, jo. No, jestli můžeš začít bojovat jako chlap, máš trpaslíky, jo. Jako řešit, že jsi zkaří. Beren zrovna byl na nájezdu. No, tak to je dobrý. Dobře mi, no. On tam nic nemá, jo, teď jsem ho vyklátil. Jo, pojď. Vy ten jste tak slabý. Pošli mi jasem všechny. Všechno, co máš, mi dej. Ne. Jo, dělej. Dělej, dej to sem. Ty krávo, si děláte prdel, ne? Ty to diplomatský, mít to vlastně nejde. Our forces are under attack. Research finished. Pojďte jenom na střed. Research finished. Tak pojď, Miko, jdeme fight. Já jsem tady pořád obklopoval. Miko, dělej, tady fight. Dobře, tam jsem. Pojď. A kde seš? Nikde. Jak si utíká, ne? To Manu, nemám já Manu. Já jdu fight, bere ne. Počkej, on něco dělá, jo, ten tvůj trend. To no. Dělá no, tady tohle. A proč útečíte jako na mě, furt ty vole? To by se zdíval na mě taky. No, jako dobře to dáváš. Já to dávám. Dobře, už se tam má stříce, nekyslo se, kyslo se na jaké jaksu. No. To byl další trend. Je tam pěkně, pěkně. Tohle je šikana. Jako já jdu udělat to, co dělám vždycky, zautočit na slabšího. Jo, na mentálně slabšího. No, vidím tady tvoje trenty, tak zabijím tebe, no, jsi slabý. Ne, moji trenti jsou dobrý. Yeah. Já prostě i přece, že na farmě byl to vždy okolí prostě půlku, tyjo, tak jsem... Ale já mám další, jo. Trenti jsou skvělý. Čo, nikdo nezajímá. Je to jsem zase nemohl vypravit z toho obnorastu, tyjo. To na ně raz. Jo? Tak tu s každým mě na začátku zautočil vlastně jsou silnější než já, tyjo. Když mají půlku jednotek. Lol, jak jsem se vyklepal. Když to najde, když hraju vedle se nekak tady Afko. Ne, Afko on točí na mě. A to se vyplatí, Horste. Jo, Horste. Research finished. Koupím tady něco. Nemá nějaký kladivo? Můžu si dát na dvě rány, ty vole. Už nějaké silnější hrany. Počká, a jak si hnáváš dřevo? No, zabíjíš jednotky, Horste. Ty blaho, tak to ti nedám. Ano, jsi slabý. Jsi potvíděný, co Beren? No. Kule, 31, kde tu vzal ten gej, ty vole. Jo, konečně, tohle to dělám. A jim to vůbec neubírá. To? Jak se dělá ten spell, který všechno zabije? Hlavní budově ho máš. No, to se nám stavu. Vol, kdy trenti mají kladiva, vole. No, vidíš, to našel. No, konečně. Vodní trenti. No, že teda mě teď zautočí znovu. Teď si vodní trenti, nebo co? To bude vod, kdy mají trenti kladiva, vole. Vod kdy? To nevím, vod kdy. Ale že tady už jenom točí kolem toho zlata jako co tam dáš. Sivo se prostě někdo napínil, i teraz mi dojede, že... Jo, na asi 35, tak, jo. Já ho asi feedu, ty vole, proč mi doleze do báze a ta zabijte, na dvě rány unity všechny. Prostě je to napíně nemoc. Aha, tady je farmimika, no. A já myslel, že když budu v rohu, tak to bude fajn, no. Jak jsi stopnu produkci? V té garáži. Ty vole. Jako já tady feedu, Alexil se, jak to tak vidím.
Já chci být taky vedle nějakýho feedera. Ty jsi feeder pro mě teďka. Feedera. Ty jsi feeder. Tak to jsem sem přijel za ty vál, něčím je tady na dvě rány ty všechny jednotky. Prostě někdo to brutálně dojebal. Asi já ty jo. Ale jako jo, když na toho Trinta naběhne pět, tak ti dávám. Ty vole, taky piskaři ty vole, jak se vlastně. Jo, to piskaři jsou postarali, no. No, tak nedám to ani s těmi pět to, tak umřeli. Někdo je zle, ne? User disconnected from your channel. Víte, dobré krána, když vůbec nevíš, co se děje. Oni mají větší regeneration, než já jim beru damage. Research finished. A ještě přijazdu další. Já se všechny zabil, Beren, to je hrozný s tebou. Hej, mohl být někdo doleva nahoře a pomoct mi od Lexilose? Ne. To jsou akorát nachvídil. Mika si může pomoct a Mika je... Mě se spolnou unity, on mě dá na dvě rány každou. Jo. Lexilose, tak Drake. On je... Druhej od toho nahoře. Jo, že jako má bagle, no. Ne! Já jsem umřel, ale tohle nemá smysl. Lugure, můžeme to vypnout asi. Můžeme, no. Nemůžeme, jsme to nevyhráli. Tak jo, už víme prostě, kdo vyhrál. To můžeme, prostě nějak silos. Já se chci někde navidit a teď prostě mikové jednotky tam jsou. Jako teď dostane ze všech mojich věží goldy a pak mi zničí garáž. Garáž. No tak to se jmenuje garáž. Můžu se za to naposledí a tak se... A na mě aktivoval spell ještě ten hajzl. Ne, na mě nechoď. Poslední, když jsem ho odrážel, tak bylo... Tak hovno. Ty vole, je to fort, že jde fort ty spely. Kolikých máte? A já jsem tam zrovna byl. Ach jo. Jako ten level toho hrdiny moc nedělá. Dělá, kolik ho máš? To moc ne. Na, sakra. Já to můžu vzdát, jo. Potřebuje mají hoštěný jednotky, mi zabývají. No nejhorší, že on ti sem pošle 3 trenty, jako. Pak by vám poslal gameplay, ještě nevíme, kdo vyhrál, kapete to. Ještě nevíme, kdo vyhraje. No to nevím. Jako myslíš, že nevyhraje ten, co mi dává jednotky na dvě rány a pořád... Já taky nemám všem jednotky na dvě rány, nebo na kolik. Že on se tady u mě pořád feeduje. Já taky feeduju. Sil se vypadní. Počím, jak Sil si zničí armádu. Jako já bych to dal ještě jednou. On ti Sil za každou jednotku na dvě rány a věže na 10. Hele, čumte, že všichni, kde je jakoby nemrtví, půlové, tak všichni jsme úplně vlezli, vlastně to nevidí, to je jediné jasný. Tím jistý? Tím jde jednotky na dvě rány. Všichni nemrtví, jsou mrtví, úplně nejdřív. Úplně nejdřív, úplně nejdřív. Ale... Já bych to zapnul ještě jednou. Asi tak. Ne, jsme nevyhráli, chápete to? No, čekal, až to dohrajete. Tak to už necháš na té pustí. Já jsem myslel, že když budu v rohu, takže na mě nebudou útočit. Jenom, že to je trošku... Ne, Miko, zabij mě. Tohle nebude. Co děješ to teď celé? Tohle na mě zkoušet Miko nebudeš. Teď se Lexo zpustil do Petera a feeduje se na něm. Jo, ještě tady se dá vylepšovat za ty, jo. Počkej, mě moc stačí si poslední po každému 4 jednotky, jo, prostě na 50. Ček jen prostě, čo má arty, on má 3 na zadu. Ček Lexo už teď bude mít 3 bázy na miny. Tady jsem nebyl. Jo, tam máš toho úžasného teď, jak ho ničí. Dívej, jak tě zničí, jo. Přišel můj ochránce, odložil. Stromček. Jo. Teraz mu to dva ničí zároveň. Ale super, že vidím na celou mapu, no. Já ještě nevím, jen baduchu. Už mi ho zničil. Mika jako teďko ničí hodně lidí, jo. No, trošku, no. Miko, ještě potím, kde si teď zabrat bázy od Petera, tak je tu je Lexilos. Sonic ještě žije, nebo podobno. Ještě mám 16 levelů, teďka jsem si nedal.
Ale teď Xylas má o dost slabší jednotky se mi zdá než Mika. Jo. Mika vyhrává podle mě na počty. Má mnohem slabší jednotky. Vidíme, jak se ho dává. Slabší jednotky než já, tak jo. A o dost. Miko, ty máš ještě jednoho skeletona, Bren. Jde. No co já mám v té bázi? Ne, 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 ne. No, tak už nemám. Nemáš, no. Já už tu nemám, vole, vlastně ve prostřed tý mapy, vole, máš lík kolem sebe, já jsem ještě tady máte engine, vole, ten tady dostává, no. Taky skoval. Jo, to leftnul, ale. Ne, počkej, tak tu je. Tak tu, že hraj, když to leftnul. Myslím, že Xylas mě nedá, no. No, no. To je lepší místo na mapě. Unlucky. Jo, já jsem myslel, že na začátku, že mám horší, jo. Asi jsi měl lepší. To v těchto mapách je lepší, když bych se být ve prostřed, že jo? No právě, no, já nejsem ve prostřed. Já myslel, že je to nejhorší na ten prostředek, ale teď už vím jako, že v rohu být... Jako teď už zbývají tři báze, že jo? Já jsem všichni zničení, ne? Všem jenom my dva. Ne, ještě NG je. Arty, jaký NG? Jo, tak to je. Jo, Arty. Arty, ta měla šansku. Arty prohrává na bázi. Čekaj, jen, iba jeden se potočí. Jak to zabíjí jenom jeden Taskar. On nevěděl, že jsme tady. On si s ním vyjel z báze, lol. Tak, jedné jestli počká, nebo to. On si teď sejmo piona. Super piona. Research finished. To ti nepomůže. On ví už, kde jsi. Tak, epický fight. Jo, no. Dívej, jak ho obíhá, ne? Dívej, jak ho obíhá. Jo, jo. Ale vyka to. No, a super pion, no. A tady není nějaký boss? Není no, právě, to je blbý no, to mi taky štve. Miku, je došli posily. Jako, ale ty věžky už jsou mu k ničemu, ne? Jsi mu se hrát na tajného agenta? To tam ještě máš? Jo, on to tam ještě viděl, no. Jak se má na ten mod, ve kterém je ten tam, jako vyžadatel, která mod? To? Je ten Hellfire? Jo. Jo. Our forces are under attack. Research finished. Research finished. To ty Mikovy srácký taktiky. Jaké sraské taktiky používá mozek. Jako, není to ještě jisté, ale asi Mika vyhrál, no. a pak, že to vyhraje Xylas, kdo to řekl? No já, protože byl jediný, kdo mě drtil. No, a teď jsem zase. Tak se podívej na Miku v levelu. On už prostě když teď je nižší level, no, ale... Kily mají... Kilo má míň? No, vidíš, může to prohrát. Ale mám ještě tři super Rky. No Arty ještě furt jako hraje, jo, kdyby něco. Pozrite se na armory, no, jich budou dole. Tak už Arty asi vyhrál, no. Kde byl Arty? Dole. Už není. Dole, jo. Ještě. 2, 1, teď už není, no. Už není Arty. No dole to. Už tam není. To byl Arty. Teď Xylas mám mnohem lepší jednotky než ty. Nemá. Má. Jo. On má 40 armor. Má 40 95, 150 armor a on má... Jenže já mám kryty, bash a takové věci. Mám spely. Kryty, bash, pulverize, poison, spiked armor. Miko, oběhni, ne? Neraďte mu, neraďte mu, ať si to projede sám. No, tohle Mika vyhrál, to úplně drtí. Čekom on to vyhrává na obou frontách. Teď já mám sice menší armor a všechno, ale mám spely lepší, a kritika, obješ a takové věci. No už máš i levely killy. Rychlečka, dobrý. Tak znovu. Dáme ty horníky, blbem. Můžeme. Kolik nás?